Ahoj. Přátelé, jsem tady kousíček za hotelem Fantazie. Je pondělí 28. října, státní svátek. A my jsme před malým okamžikem dokončili naší... Teď se mě očuchává. Naší... Dobrý den. Já si tady točím video a pejsek mi pomáhá. No, nepřekáží. No a my jsme před malým okamžikem dokončili 32. gošárnu. Já vlastně jsem ani nechtěl to video točit, ale když jsem došel na tohle místo a vidím ty zlatavé, šikmé paprsky slunce, tak jsem si řekl, přátelé, že toho využiju. A že vám řeknu, že to byla neobyčejně silná a krásná gošárna. A že děkuju všem, kteří byli. Přestože ten program byl jakoby o malinko řidčí než jindy, alespoň oproti těm nejnašlapanějším gošárnám, tak to byla prostě velká síla. Já už teď nebudu program opakovat, ale samozřejmě to kulminovalo včerejším neuvěřitelným filmem Tajemství smrti od Williama Poltykoviče. Pak besedou lidma. A dneska jsme měli moc krásný program. Třeba vyprávěla Míša, jak málem uhořela a jak měla 30 transplantací obličeje a jak miluje život a jak by doporučovala nepoužívat hlášku lepší vyhořet, než se stěhovat. No a byl úžasný ten náš milej Richard Stříbrný. A tak jsme se loučili takový jako dojatý. Míša Petersen krásně mluvila. A pak udělala, přátelé, takovou taneční meditaci v pohybu. Já jsem to netočil, protože to bylo takový krásný uvolnění, uzavření. A většinou jsme říkali, jak je důležitý se scházet. A jak je důležitý být člověkem. A chtěl bych se o tuhle atmosféru, o tenhle moment s váma podělit. Začali jsme v pátek odpoledne programem od večera a teď je pondělí 16.30. Je ve mně radost a všichni apelovali, aby gošárny pokračovaly. Budou pokračovat. A domluvili jsme se, že uděláme teď Goša Light 6. až 8. prosince tady ve Fantazii v Chotěboři. Bez kamer, bez vnějších hostů a programů, košárnu pro nás, košárnu sdílení našich příběhů. Bylo to krásný v červnu, hodně silný, takže kapacita tam bude zhruba do 50 lidí. Není to ve velkém sále. A kdo cítíte, že chcete přijet a zdravím i košárníky teď vás, co jste byli, tak já co nejdřív zveřejním přihlášku a můžeme se hlásit, sejít. Já mám samozřejmě taky někdy pochybnosti. Taky si řeším svoje věci. Ale každé takovéhle setkání mi ukáže, jak jedinečná je to možnost. A upřímně řečeno, ne úplně lehce se mi říká, jak krásné věci říkáte vy, gošárníci, když odjíždíte. Jak svítíte. Jak říkáte, že jste to nečekali. Že to je ještě lepší než na těch videích. To prožít. Takže je to taková malá, skrytá propagace pro vás, abyste nám pomohli tím, že přijedete, když bude další termín. Protože Goša není Igor. Goša není hotel Fantazie. Goša jsme my všichni. Goša jsme my. Goša je princip. Goša je princip setkávání, sdílení a v tuhle chvíli se s náma dělím tady na tomhle krásném místě o radost a čistotu, kterou v sobě mám a o velké předsevzetí, co nejdéle, tuhle sílu, tuhle hodnotu v sobě udržet. Thank you.
Takže děkuju. A teď vám ještě k tomu přidám za prvé kousíček, já vám tam dám kousek Richarda Stříbrného, když mluví o tom, jak miluje českou krajinu, jak rád jezdí a projíždí Čechy, Moravu, Slezsko, a pak hovoří o postavení hvězd pro budoucnost, pro předpověď situace v Česku, v České republice na zbytek roku a na rok příští. Ale bude to jenom ukázka, kterou jsem natočil na mobil, a celé to velké povídání postupně pro vás zveřejním. Všechna ta velká silná vystoupení na kanálu Goša TV 1. Díky, že se díváte, díky, že nás podporujete, a díky, že jste na cestě. Díky, že jsme na cestě, alespoň přesně na tom místě, kam jsme teď, v tuhle chvíli, došli. Kdybychom se nesnažili, zůstali bychom stát v životě jako osamělý, suchý, pahýlovatý strom. No vidíte, a tady už se mezi tím setmělo. Zdá se, že slunce je pryč. Ale je to, přátelé, zařízené tak, že jinde slunce vysvětlo. To je ale nádherný boží svět. Děkujeme.